Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Tady to video už jsem se rozhodl, že už budu povídat, že už nebudu pouštět písničky a to. Takže a my si dáme survival, takže si dáme single player, vytvoříme si nový svět, ten nový svět bude třeba točení, survival, dáme si, jo, necháme to, bonus plus, seed si dáme, dáme si točení, dáme creative new world. A vlastně co v minulém videu, teda minulých 3 videů jsem dostal z prvního, který jsem tam dal, jsem dostal jeden odběr a jeden like. Zatím. A uvidíme, jestli budou při další, dám to i na Skype, na Facebooku jsem to i dal. Tak uvidíme, co budu mít na tom Facebooku a na Skypeu. Jenom ty, co mě mají, tak to tak uviděj. A bez dalších řečí budu spíš tak míň povídat. A počkáme, až se nám to vygeneruje. Takže čekáme a čekáme. Na té chvíli nebudu mluvit, aby se to vygenerovalo. Tak, a už se nám to vygenerovalo. A teď ze začátku budu mít asi, no, plugin. Teď to jsem chtěla přijít. Ale také. Už. Ale mám trošku lagy a jsem buglaj. Oh my god. No. Jak tady dám, musím si dát cheaty, aby jsem mohl. Teď? Opravdu? No. Tak těžíme si nějaký ten dřevo. Mnohdy mě napadá dřevo, ne? No, mě napadá dřevo. Mnohdy mě napadá dřevo. Tak, to asi bude dnešního videa všechno. Aha. Jo. Ať mě to nechá. Vlagy. Ježiši, omlouvám se za ty vlagy. Jo, tady by se nic nevypadá. Takže takhle ze začátku budu mít vždycky lagy. Takže ten snad laguje. No, na to nastavený ten. Mám důvod. Jenom se to potom rozjede. To chvíle. A tady ty videa budou tak. 5minutový, 10minutový, podle toho já prostě. To dům se ale asi postavím. To nevím. Aspoň tak. To by to mělo, to mě 14 sekund. Ale tam. Oh my god. Tak mi chápu, co tam natáčet.
Tak já se vám strašně omlouvám, ale musíme ukončit toto video, protože se to šíleně laguje. Tak neberte to zlý, já se s vámi loučím a čau.